Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Valentín za dveřmi, nesnáším to. Že svátky zamilovaných a zvláště potom komerčně pojatý Valentín není nic pro vás? Ruku na srdce, neříkáte to jen proto, že jste momentálně sami? Změňte to. V našem článku na webu se dozvíte jak na to. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.